Královna je jednou z velkých forem druhu Xenomorpha XX121, která slouží jako matka a vůdkyně xenomorfního úlu. Královny jsou jedno z největších, nejsilnějších a nejinteligentnějších kast xenomorfů a jejich vzhled se od menších variant liší tím, že jim z hrudi vyrůstá pár paží navíc a z lebky se směrem dozadu rozšiřuje velký hřbet hlavy. Královny jsou schopné bojovat a jsou hrozivými soupeřkami, ale k takové události dochází jen zřídka. Královny většinou fungují jako stacionální nosiči vajec v úlu, o které se starají dělníci a nechávají pretoriány nebo drony plnit obranné nebo útočné úkoly. Královna navíc dohlíží na údržbu hnízda, kterou opět provádí dělníci a do jisté míry i droni. Při kladení vajec má královna obrovský vejcovod, který ji činí nepohyblivou. Královny jsou v podstatě inteligentnější než většina běžných xenomorfů. Vykazují rysy hněvu a pomsty přesahující jakékoliv čistě instinktivní chování. Projevují schopnost řešit problémy a jsou také schopny vydávat rozkazy či příkazy podřízeným kastám. Ze všech kast xenomorfů má královna nejvíce fyzických odlišností. Jejím nejvýraznějším rysem je obrovská velikost, obvykle měří kolem 4,5 metru, což je dvojnásobek výšky většiny ostatních xenomorfů, přičemž je známo, že některé starší královny jsou ještě větší. Tomu odpovídá i mnoho typických znaků xenomorfa, které jsou u královny také výrazně větší, včetně čelistích, které jsou plné několik centimetrů dlouhých, průhledných zubů, ostrých jako břitva, a vnitřní čelist, jejíž tlama může být téměř stejně velká jako lidská hlava. Královny mají na hlavě velké pancéřované korunky, do kterých mohou schovat obličej a ústa jako ochranný prostředek. Podobně jako želva může schovat hlavu do krunýře. Tento velký krunýř je v porovnání se zbytkem královnina velmi velkého těla neúměrně velký a předpokládá se, že slouží jako jakási smyslová anténa, která královně umožňuje velmi citlivě detekovat tepelné, biochemické a bioelektronické signály. Královny mají také zadní nohy s dvojitým kloubem, 2 sady hřbetních trubic, které jsou ostřejší než u jiných xenomorfů, 6prsté ruce, přičemž 3prst je mnohem delší než ostatní, a další pancéřovaný krunýř na hrudi v podobě dalšího karapaxu. Vnější mezoskelet královny je ve skutečnosti tak odolný, že je dokonce schopen odrazit trvalou střelbu z automatických zbraní, ačkoliv zůstává zranitelný vůči protipancéřovému střelivu. Kromě svých 2 primárních končetin mají královny také druhý, mnohem menší pár paží vybíhajících ventrálně ze středu jejich hrudi. Přesný účel těchto zbraní není znám. Královnin ocas je extrémně dlouhý a segmentovaný, s velkou čepelovitou špičkou. Stejně jako u typických dronů, královny mívají černé nebo černomodré zbarvení. Královny kladoucí vajíčka se snadno poznají podle obrovského vejcovodu, který se táhne spod ocasu a může být dlouhý až 9 nebo 12 metrů. Tyto vaječníky jsou obvykle zavěšeny na stropě úlu pomocí popruhů, vytvořených ze stejné vylučované pryskyřice jako samotný úl. Vzhledem k velikosti a hmotnosti tohoto vaku je královna ve stádiu kladení nepohyblivá a zcela závislá na pomoci a ochraně svých podřízených. V kritické situaci se však vejcovod může oddělit, aby královna mohla uniknout, ačkoliv tento proces je pro královnu zřejmě bolestivý a je nepravděpodobné, že by se váček dal stejně snadno znovu připojit, pokud vůbec. Královny jsou však schopny si během poměrně krátké doby vypěstovat nový vaječník, i když i to pro ně může být bolestivé. Během znehybnění královna obvykle složí nohy pod tělo a místo toho se opírá o biomechanický trůn. Při kladení královna obvykle vyprodukuje až 15 vajec za hodinu. Královna navzdory poměru velikosti v porovnání s ostatními xenomorfy dokáže vydržet téměř neomezenou palbu, než se bude muset stáhnout, a to především díky zesílenému mezoskeletu a přidanému brnění. Bylo také pozorováno, že přežijí téměř úplné zahalení ohněm, ačkoliv dlouhodobé vystavení žáru a plamenům je nakonec smrtelné. Díky své odolnosti dokáže královna po uvolnění z fáze kladení zničit většinu kořisti během několika sekund. Bylo také zjištěno, že královny vykazují četné známky extrémní hustoty svalů. Královny jsou schopny roztrhnout syntetické materiály na 2 části pouhýma rukama. To spolu s jejich obrovskou velikostí činí z jakékoliv formy boje zblízka nerozumnou taktiku, pokud se s nimi střetnete, a to i pro jaučů. Královny jsou vzhledem ke své velikosti rychlé. Byly zaznamenány exempláře, které běží rychlostí až 40 km za hodinu. Jsou také neuvěřitelně dlouhověké. Odhaduje se, že některé exempláře přežijí desítky tisíc let.
Přinejmenším ve velmi chladných podmínkách jsou královny schopny hibernovat nebo jinak pozastavit svůj metabolismus, což jim umožňuje další prodloužení života. Zatímco o xenomorfech se obvykle říká, že jsou asexuální, královny jsou obvykle klasifikovány jako samice, a to kvůli jejich podobnosti s podobnými kastami samic kladoucí vajíčka v hmyzí říši. V populaci xenomorfů se obvykle vyskytuje pouze jedna královna. Příležitostně se však může stát, že dojde ke kontaktu více královen. Takový průběh události vede ke konfliktu, přičemž nakonec dominantní královna bývá často označována jako císařovna a vládne všem ostatním královnám nacházejícím se v její doméně. Stejně jako kasty plivač a běžec jsou královny schopny plivat kyselinu z úst. Zatímco královny se mohou zdát navzájem velmi identické, často existují jemné variace v jejich fyzickém vzhledu, které odlišují jednoho jedince od druhého. Zatímco mnoho nižších kast je v podstatě k nerozeznání od svých kolegů xenomorfů, pokud nejsou nějakým způsobem označeni nebo viditelně zraněni, královny se mohou občas značně lišit v barvě. Například některé starší královny, jako je matriarcha na BG386, měly znatelně šedivější mezoskelet, což je vlastnost, která byla v důsledku toho předběžně spojena se stárnutím tvora. Snad nejpozoruhodnější oblastí variací u dospělých královen je tvar a rysy jejich výrazného hřebene hlavy, i když bylo vidět, že všechny příklady těchto hřebenů přijaly stejnou základní formu, byly zaznamenány odchylky v přesném tvaru týkající se celkového obrysu, jakož i absence nebo množství dalších výčnělků, rohů, hřebenů nebo čepelí kolem hřebene. Královny jsou velmi inteligentní a je o nich známo, že dokážou ovládat stroje a chápat a dokonce na základní úrovni interpretovat lidské jednání. Mají značné pozorovací schopnosti a jsou schopny posoudit riziko a zvážit hodnotu jednoho jednání oproti druhému. Na rozdíl od mnoha alienů mají také smysl pro sebezáchovu a upřednostňují své vlastní blaho před blahem svých dětí, ale pouze v situacích, kdy jde o život. Všechny tyto schopnosti se projevily, když první královna na LV-426 nařídila svým dronům, aby se stáhli, když Ellen Ripley hrozila, že zničí její vejce. Tato schopnost komunikovat a dokonce vyjednávat s člověkem předpokládá značný a pokročilý intelekt. Ačkoliv mnohé z těchto intelektuálních rysů lze do jisté míry pozorovat prakticky u všech xenomorfů, je známo, že královny jsou v každém ohledu výrazně lepší. Důkazy dokazující, že královny jsou schopny komunikovat s ostatními xenomorfy a veletým, ačkoliv přesný způsob této komunikace zůstává nejasný. Byly sice zaznamenány příklady královen, které dávají svým potomkům pokyny prostřednictvím slyšitelných skřeků, ale předpokládá se, že jejich primární způsob komunikace je v podstatě složitější. Možná zahrnuje vypouštění feromonů nebo ultrazvuk. Weyland Yutani dokonce navrhl, že královny a jejich potomci sdílejí jakýsi druh bioelektronického vědomí úlu. Skutečnost, že královny jsou zřejmě v téměř neustálém kontaktu se svými potomky a jsou schopny s nimi komunikovat na značné vzdálenosti nebo přes značné překážky, takovou teorii podporuje. Jejich velký hřeben na hlavě může hrát v komunikačním procesu určitou roli a fungovat jako receptor, vysílač jakýchkoliv používaných signálů. Ačkoliv jsou královny násilné a nepřátelské nestvůry, zdá se, že se o své potomstvo, zejména o nenarozené vejce, velmi starají a chrání je, a pokud to ušetří jejich potomky, budou jednat, nebo se zdrží jednání. Zničení královnina hnízda jí však může přivést k pomstychtivému vzteku. Královna na LV-426 neúnavně pronásledovala Ripley a Newt poté, co jí spopelnila úl, a dokonce zašla tak daleko, že se ukryla v podvozku jejich výsadkové lodi a sledovala je zpět na USS Sulaco. Je také známo, že hrozba zničení královněných vajec může na královnu vyvinout určitý vliv. Je zaznamenáno několik případů, kdy jednotlivec vyhrožoval královněným vejcím, aby ji přiměli ke spolupráci nebo ušetřili jejich život. V příběhu Aliens Earth Hive je královna podrobena testu IQ a získá skóre 175 bodů. Přesný způsob vzniku královny se liší a stále se o něm vedou rozsáhlé diskuze. Vzhledem k vysoce variabilní povaze xenomorfa, jeho identitě jako eusociálního hemžícího se tvora, jehož chování je zaměřeno na šíření druhu a obtížnosti jeho vykořenění a zničení, jakmile se jednou hluboce usadí na planetě, by nemělo být vyloučeno, že xenomorf může mít různé cesty k vytvoření královny v případě, že jedna zemře, namísto jediné linie k vytvoření královny. Když se královna zmocní jiného úlu, zničí zejména nejen pretoriány z jiného úlu, ale také všechny vajíčka.
protože obojí vnímá jako ohrožení svého postavení. To by naznačovalo, že vajíčka a fejzagři, stejně jako pretoriáni, jsou s předchozí královnou vnitřně spojeni tak, že si je dominantní královna nemůže přivlastnit. Dronům a bojovníkům, u nichž je prokázáno, že se mohou vyvinout v pretoriány, je však dovoleno žít. V románu Vetřelci Bishop vyslovuje teorii, že zavedení mateří kašičky ve stádiu vajíčka může vést ke vzniku královny, podobně jako při vzniku včelých královen, což znamená, že královna je královnou již od nejranějších stádií svého životního cyklu. Tato teorie měla být podpořena ve filmu Vetřelec 3, který původně obsahoval Royal Fejzagra, který byl schopen implantovat speciální embryo královny do hostitele, stejně jako implantovat další normální embryo do druhého hostitele, aby měla brzy narozená královna k dispozici drona, který by ji chránil během kritických raných stádií jejího života. Nicméně všechny scény, které toto ukazovaly, byly z kinoverze filmu odstraněny, ačkoliv královský Fejzagr byl později znovu zaveden v rozšířené speciální edici. I když se v kinoverzi stále hovoří o tom, že embryo uvnitř Ripley je královna, není přesně vysvětleno, proč tomu tak je, ani jak vznikla dvě embrya, když ve filmu je vidět pouze jedno vajíčko a jeden normální Fejzagr. Vetřelec 3 také ukazuje, že samotná královna Chessbuster je fyzicky odlišná. Má částečně vyvinutý hřbet hlavy, dobře vyvinuté nohy a 2 páry rukou, jako dospělá královna. Po odstranění Royal Fejzagra v rozšířené verzi Vetřelec 3 vyvinuli romány Aliens a videoherní série Alien vs Predator vlastní metodu vytváření královen, při níž se vyvíjely z podřadnějších kast xenomorfů. Konkrétně videohry ukázaly, že se vylíhly z Pretoriána, který se sám vyvinul z dronu. Exemplář 6 ve hře Aliens vs Predator se vyvíjel tímto způsobem, když se v závěrečné scéně kampaně za Vetřelce vylíhl v královnu ze stádia Pretoriána. To je ještě posíleno ve hře Aliens vs Predator. Dachande v ní poznamenává, že droni se mohou měnit v samice a později se přeměnit v královny vetřelců a založit hnízdo. Během vypuknutí epidemie xenomorfů v Gunnison v Kolorádu se ukázalo, že Predalien je schopen oplodnit člověka přímo několika embryí xenomorfů. Režiséři filmu Aliens vs Predator 2 následně uvedli, že tvor byl předčasně královnou a že tento jediný způsob oplodnění byl navržen tak, aby jí umožnil rychle vybudovat armádu xenomorfů, než se vyvine do své nepohyblivé fáze kladení vajec. V knize Aliens Theory of Alien Propagation se říká, že existující královna dostává instinktivní signály, podle nichž klade speciální chovná vejce, která obsahují speciální fejzagry, v nichž jsou larvy královen. Tato vejce jsou z královněny komnaty rychle odstraněna, a to z důvodu legendárně protivné povahy xenomorfů, protože by královna ve svých malých dcerách viděla hrozbu. Tato vejce dostanou od dronů nejzdravější a nejsilnější hostitele a po vylíhnutí začnou mezi sebou zuřivě bojovat na život a na smrt, jako divocí psi. Přeživší z této bitky pak založí svůj úl. Podle vypravěče komiksu nemusí být toto zabíjení darwinovské, ale spíše mladá královna definuje svou vlastní vražednou realitu. Když byla královna ještě mladá, odvedla kontingent trubců ze starého úlu, aby začali znova. Císařovna je další kastou xenomorfních panovníků, i když je větší a silnější než královna. Královny jsou jim ve skutečnosti podřízeny a oni sami jsou v podřízeném postavení vůči královně matce. Královna matka, označována také jako matka královna, je velká forma druhu xenomorfa XX121, která slouží jako nejvyšší řídící síla druhu. Dokonce i královny a císařovny jsou jí podřízeny. S královnami matkami se setkali pouze na Xenomorph Prime, kde je chránili Palatinové. Není jasné, zda královna přijme některé vlastnosti svého hostitele, jako je tomu u jiných xenomorfů. Původ a růst královny nebyl nikdy důkladně prozkoumán. Královny, které byly spatřeny na Hadley's Hope a na USM Auriga, se obě zrodily z lidí. V prvním případě je jediným logickým hostitelem lidský kolonista, v případě druhém Ripley 8. A obě byly vzhledově prakticky totožné, s výjimkou sekundárního reprodukčního cyklu klonované královny na palubě Aurigy, což je vedlejší účinek neumyslné genetické kontaminace. Predalien, který zaútočil na Gunnison v Kolorádu a u něhož bylo potvrzeno, že je mladou královnou, se však v tomto mladém věku drasticky lišil svým vzhledem, neboť převzal mnoho aspektů ze svého hostitele Jauči. Podobně i královna na LV223 se zrodila z jednoho z místních druhů.
a měla nápadně odlišnou podobu, než je obvyklé. Zdá se, že to naznačuje, že královny stejně jako ostatní xenomorfové přijímají rysy hostitelského organismu a v důsledku toho se fyzicky liší. Jiné příklady to však zjevně popírají. Některé nalezené královny měly podobný nebo dokonce totožný vzhled jako ta v Hadley's Hope, i když původní hostitelský organismus nemohl být člověk. Pozoruhodným příkladem je matriarchana BG386, která byla objevena na planetě vzdálené světelné roky od Země a její stáří bylo datováno na desítky tisíc let, což znamená, že se narodila dávno předtím, než se v této oblasti mohl vyskytovat jakýkoliv člověk. Nekanonické materiály, jako například crossover mezi vampirelou a vetřelci, ukazují, že královna přebírá rysy svého upírského hostitele, například velká netopíří křídla. Tak, toto byl kompletní rozbor vetřelčí královny. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patronu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.